OK, takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 z modu a v dnešním videu se podíváme na českou verzi hry GTA 5. Takže přátelé, vítejte u dalšího videjka, rozhodně v dnešním videjku nehledejte nic jako je Ještěd, Orloj nebo Václavské náměstí, to do hry vážně přidat nejde, ale v dnešním videu jsem se pokusil dát do hry několik českých vozidel, který by nám alespoň trošku měli připomínat takovou českou krajinu v GTA 5. Samozřejmě všechny mody, které dneska budu používat, naleznete v popisku videjka, takže i vy si můžete vaši českou verzi hry GTA 5 dát do hry a já si myslím, že se do toho můžeme pomalinku pustit. Takže přátelé, hned tady za mnou vidíte první takové, bych řekl, docela české vozidlo a je to Škoda Karoq, respektive je tento model. To přímo české vozidlo není, ale berme to tak, že Škoda pořád je jakoby česká značka, takže si myslím, že do dnešního videjka patří právem. Takže lidi, jdeme se podívat momentálně na Škodu Karoq. Máme ho teda takhle v červené verzi, je to tuším, že tady to je rok 2018, je to jeden z těch novějších modelů a jinak asi teda rovnou podíváme teda na interiér, asi to vás zajímá nejvíc, takže jak nám vypadá interiér, tak ten je následovnej. Jo, koukám, že teda automat, jasný, dobrý. Máme teda klasicky tady prosklenou střechu, interiér je takovej světlej, hodně prostoru vzadu, prostě klasický český auto, čiže prostě potřebuji nutně mít spoustu prostoru v tom autě, což já teda jako chápu, samozřejmě OK, proč ne. No a hned jak tady vyjíždíme, tak si můžeme všimnout dalších českých vozidel, což jsou teda tady ty Škodovky policie. Myslím si, že mezi nimi by měl být se i nacházet tady někde RSová oktávka, ale tu teda tady momentálně nevidím, takže se teda hned jako aspoň podíváme tady momentálně na tady ty policejní. Jinak všechny tady ty mody si můžete všimnout na SPZC, se nacházejí ze stránky gta5.checkmod.cz, takže samozřejmě máte ho jak v popisku videa, ale samozřejmě, kdybyste případně nevěděl, tak si to můžete zadat do Google a jako najít si to podle vlastně vaší cesty. A jinak teda nastoupím tady do jednoho z těch vozidel, statně tamhle vzadu policajt, který na mě kouká, nějak nezabásné a vypadá to OK, ale teda všechno nám prošlo, je to dobrý, takže klasický interiér, teda týpek mi drží volant trošku špatně, no ale nevadí, to budeme se nějak jako přežít, jo, prostě taková klasická jako oktávka, no tady to je tuším, že asi normální oktávka, to není RSová, ne, tak to není RSO, tady to je teda klasický policejní vozidlo. No a já teď asi přemýšlím, že budu jezdit spíš s tím policejním vozidlem, protože aby jsme samozřejmě Karoqa mohli vidět i v ulicích, protože ty policejní vozidla tak často vlastně nejezdí v GTA 5. Tady rovnou vidíme lidi tři Karoqy za sebou. Wow, paráda. No tak super, tak to je hezky, jako máme takovýhle docela štěstí. A tady lidi tady nalevo, koukejte, co vidím. Já tady vidím normálně reálně českýho favorita, nekecej. Páni, ty krásy, jak má ještě tu starou SPZ-ku bez té Evropské unie, ne, jak tam nemá takový ten proužek, že jo. Wow, tak počkej, hele, já chvíli pojedu za ním, mě zajímá schválně, kam pojede Borec. Počkej, týpku, moment, sakra favorita, to je úplně vzácnost vidět v Americe favorita, kam jdeš, počkej, já jdu za tebou, hele, jak vypadá first person, wow, ty krásy, reálně je to Škoda favorit, jaký rok to nevím, ale asi to bude nějaký rok přibližně 80 až 90, takže jo, máme teda i favorita v GTA 5, tady asi nikde kolem mě žádný jiný není, tam teda možná jeden projel. Wow, dobrý, no takže tyhle lidi vidíte, že i součástí tady z toho modu je takhle starý auto, jako je Škoda favorit. Tady nějaký bezďák, kámo, projdi, dělej, nemám na tebe celý den. Takže lidi, hele, kam teda budeme mířit teď, co bychom ještě mohli prozkoumat? Určitě to teda asi vezmeme směrem k nemocnici, tam by se mohly nacházet nějaký ty sanitky, takže tuším, že i sanitky jsou pozměněný. Tady je zase Karoq, já vidím všude Karoqy normálně. Ty krásu, fakt jak v České republice, všude ty Škodovky. Další favorit, sakra lidi tady, oh shit, takových favoritů, nekece, jak jezdí za sebou. Wow, tak to je super, to se mi mega líbí. A pozor, hele, sanitky, lidi, tak schválně, hele, máme tady teda nějakou sanitku momentálně nahrazenou, tak se podíváme schválně, jak vypadá sanitka tady v GTA 5 v české verzi. Tady ta sanitka, koukám, že je zdravotnická záchranná služba Libereckého kraje, aha, takže tady to vozidlo nám dorazilo až z Liberce, páni, dobrý, zajímavý. Já se podívám následovně, jak vypadá teda interiér, nějak ambulance, prostě jakoby klasická česká, to asi všichni znáte, prostě kdo jste z České republiky, tak asi tady ty ambulance momentálně vašim městama projíždějí. Jinak interiér je takovej zajímavý, aha, tak tady toho moc neuvidím, dobrý, volant tam taky jako toho moc nevidím, jenom vidím, že spotřeba je 0,9 na 100. Wow, dobrý, tak to je super spotřebička. Já asi předpokládám teda, že to bude asi mít větší spotřebu než jenom 0,9 na 100, to je docela málo, ale teda dám si majáčky. Jasný, majáčky fungují, paráda. Ale další sanitky, a to jsou asi ty samý, že jo? Jasný, tady jsou teda ty samý druhy, zase jsou z Liberce, já se podívám schválně. Tady zase favorit, nekecej ty, já jsem to úplně mimo. Ale tady jsou, a jo, taky jsou z Liberce, jasný. Takže tady momentálně teda v GTA 5 se operuje tady jednotka z Liberce.
Já se tady ještě podívám doleva, tady by někde měla být policejní stanice a já se podívám, jestli tam mají teda tu oktávku v RSu, protože tu bych hrozně chtěl vidět. A tohle lidi nevypadá na ne, tak tohle RSO rozhodně není, tohle to nevypadá na RSO, já to vezmu tudy a tady někde by měla být ještě hasičská stanice, tak schválně podíváme. Moment, hele, vlák, nekecej, česká lokomotiva z Českých drah, ne, ej, tak počkej, to chci vidět, tohle to chci vidět. Ale jeden vagón, tady jsou teda nějaký nákladní vagóny a na to jsou teda napojený nějaký České dráhy, jakoby osobní vagóny. Počkej, moment, ale já se za ní rozjedu a já to chci vidět víc blízka. Momentík, ty krásu, tak to bude zajímavý. Tamhle vzadu zase zaparkovaný Karok, ty bláho, tady všude jsou buď favority, Karoky, tady policejní oktávka. Wow, já jsem z toho úplně mimo. Každopádně mě zajímá, kam tady ten vlak jako jede, momentík. Tak sorry, já tady předjedu, vagóny krásný český, wow, pozor, tak. A já si teda dojedu až úplně dopředu a tam fakt chci vědět, jak kam on vlastně míří tady ten vlak, jo, asi pojede někam Sandy Shores a tak podobně, to je jako klasika, ale kam teda on míří a míří do Ostravy na hlavní nádraží, wow, takže kámo, do Ostravy to máš asi docela ještě kousek, to ti asi chvíli potrvá pár dní, vůbec nevím teda, jak se vlak dostane do Ostravy, ale ok, kámo, jeď si, šťastnou cestu vám přeji všem. Tak jo lidi, takže tady to byl teda i vlak, takže super, jsem teda rád, že máme i vlaky český v GTA 5, ale teda o čem jsem mluvil, tak to byly vlastně hasičský stanice, tak mě teda zajímá, jaký je teda hasičský auto tady v GTA 5. Tak, tady někde by se měla nacházet v okolí ta hasičská zbrojnice, ale teda jsem docela ztracený. Jinak ještě jsem si právě teď všimnul, to jsem si ani na začátku videa nevšimnul, že ta sanitka má tady vyobrazený vlastně ještět tady na vlastně té straně toho vozu, jo, jestli to vidíte. Tak jak jsem na začátku videa říkal, že tady ještět nenajdete, tak kecal jsem, evidentně najdete jenom takhle vyobrazený, ale jako pořád je to hrozně hezký model, mě se to líbí. Ale lidi, kde je ta hasičská zbrojnice, tak to sakra nemám ponětí. Tady kousíček od té nemocnice to bylo, moment, jo. Je to tady, ano, super. A otázka teda je, jestli se u ní budou nacházet ty hasičský vozidla a tady u tý se teda zrovna nenacházejí, to je smůla, to je škoda, tak já asi přemýšlím, jestli třeba je nezavolám, já bych je možná mohl zkusit zavolat. A počkej, ale nekecej, už se tam teda auto naspawnovalo, výborně, no paráda lidi, koukejte se na to, mám teda hasičský auto, já tady zaparkuju dokonce dvě, no výborně, a teda z jakého kraje se nachází tady ty hasiči a ty jsou, koukám, hasičský záchranný sbor Moravskoslezského kraje, takže dokonce máme teda tady sanitku z Liberce, hasiče z Ostravy nebo z Moravskoslezského kraje, no tak já ani nechci vidět, odkud byly ty policajti. Každopádně lidi, nasedáme tady teda do hasičského auta, podívám se teda, jak následně vypadá, to je asi podle mě to nejhezčí auto, který momentálně se v GTA 5 se nachází. Mega se mi to líbí, hasiče takhle vzadu, nějaký žebřík, pěkná Scania, paráda. No a já se schválně podívám teda na interiér, tak interiér je následovný, jo, klasický teda hasičský auto, jasně, tak to nějak teda vypadá v českém hasičském autě, to jsem třeba nikdy neviděl, wow, ale sanitka před náma, nekec, pojedem za ní, hele, jinak má teda tady to auto na je to 286 000 km, koukám, 1269 na trip a nějakých 650 litrů mu zbývá do rezervy, wow, dobrý lidi, tak počkej, pojďme tady za sanitkou, schválně teda kam pojede. Tak, ty se s tím patláš, jedeme, mě hrozně zajímá, kam teda tady sanitka pojede, wow, máme tam sejmula paní kolem jdoucí, dělej a hele, tady máme momentálně favorita, tak moment, já tady teda nechám hasičský auto hasičským autem a já chci chytit toho favorita, počkej, ne, kam jdeš, počkej na mě, stoj, tebe si vezmu a já teda lidi schválně zkusím, jaká je teda maximálka tady toho favorita v GTA 5, protože ta rozhodně nebude nějak velká. A počkat, ale interiér schválně lidi, počkat. Ježišmarja, ten volant ani není rovnej, ty bláho, to je prostě jenom textura. Je takový docela hranatý, koukám. Jinak interiér je takovýhle starý, prostě starý auto, je to prostě český. Maximálka je tady 160 km, tak schválně lidi. Zkusme teda tady s favoritem, jak moc teda pojedeme rychle. Tak momentálně teda teď jenom nějakých 70 km v hodině. To je docela dobrý, ale schválně si dáme třeba tu stovku. To mě zajímá, jestli teda jako favorit zvládne aspoň jet stovkou a vypadá to lidi, že. No, jako problémy s tím trošku má, ale vypadá to dobře lidi, vypadá to, že teda se pere, hele, 110, 111, je to dobrý lidi, hele, aspoň teda minimálně něco kolem té stovky teda jako zvládne urazit. No a mě teď napadla šílená věc, co kdybychom zkusili našeho favorita vytunit tady v Los Santos Customs a schválně teda jak moc potom rychle pojede, tak výborně, tak schválně teda co tady s tím favoritem můžeme dělat. Auto je to hrozně starý, takže ani nepředpokládám, že jsme s tím mohli dělat nějaký velký kusy, takže lidi, hele, dáme teda rozhodně motor level 4. Nějaký dáme závodní brzdy, upgrade dáme takovejhle, tohle to nepotřebujeme, světla, neony lidi, pojďme tomu dát neony, počkej, tohle bude kára lidi, moment, hele, červený dáme, to je ono,
tak nějaká značka, to tu necháme tady tu Boleslavskou, nebo já nevím, co to je za značku přesně. Respray, momentík, ale pojďme teda zkusit dát, já nevím, jak jako dřív jezdili ty, že jo, favority, ty asi podle mě jezdili červený, takže pojďme dát nějakou červenou barvičku, ale to je ona lidi, to je pravá favoritská barva. Tak, suspension dáme competition, race transmission, turbo, dáme turbo. Hele, kola, já bych asi kola nechal, kola necháme, jak to vypadá nějak dobře. Dáme si tady ty skla, to je ono lidi. Wow, pojďme teda zkusit, jak moc tady to auto bude rychlý a schválně teda jak pojede, ty kráso. Tomu říkám tuning favorita, páni, wow, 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 to je mega. Ale teda volanty, já nic nevidím, sakra, nic nevidím. Volanty teda pořád tady jako šešatej, no. Tady máme teda nějakého dalšího favorita, který tady týpek asi nechal otevřený dveře, tak je asi bude za chvíli tunit podle našeho vzoru. A pojďme teda vyzkoušet, kolik teda pojede momentálně. Pojďme teda na letiště a uvidíme teda, zkusíme si nějaký delší sprint tady s favoritem. Takže přátelé, nacházíme se na letišti. Já teda zastavím klasicky tady na naší testovací dráze, protože kde my to často stojíme? Tady ano, tady na té čáře. Tak a jdeme teda vyzkoušet tady našeho milovaného favorita, jak si povede. 3, 2, 1 a jedeme. Tak schválně lidi. Hele, jedeme nějakých 30, 40. Na dvojku to je pohodička, pozor na trojku 70, OK. Schválně teda, jestli to turbo nějakým způsobem pomohlo, zatím to tak nevypadá, zatím jedeme nějakých 99, 100, no lidi, to turbo vůbec nepomohlo normálně, jedeme pořád nějakých 112, no jako maximálku jsme dali, to turbo nám pomohlo nějakých 4-5 km za hodinu, no nějakých 119, no 119 lidí víc to asi nepůjde. Moment, 120 a 121, no tak lidi, 122 je maximálka tady favorita. Říkám, to auto asi nikdy nebylo stavěné na nějaký jakoby sprinty, ale já si myslím, že je rozhodně dobrý. Každopádně lidi, dáme si trošku hec. Co kdybychom dali třeba 1500 lajků na tohle video a dáme si videjko jako policista, český policista v GTA 5 a budeme zkoušet zatýkat různý tady prostě kriminálníky s policejním českým autem. Co vy na to lidi? Schválně teda 1500 lajků a tady to videjko můžeme udělat. Tak jo lidi, těším se příště a zatím zdarec!